Nepřijelo auto. Hej, tady je rád někdo žil, kámo. Jdeme to, dělej, rychle. Ok lidi, takže já vás tu zdravím. Jsme tady zase pár dva z vily. Tady Černoš, Martin. Já jsem Díky. Pepa tu není, chybí. A yes, jsme tady ve tři, správně. A momentálně jsme vyšli tady do vily. Vyšli jsme jiným vstupem, než jsme šli minule. A už jsme tu. A tamhle ještě nějaký baráček. nějaký barák. A potom jsou ještě nějaký dva malý. Tamhle. Počkáme ještě na to. Tamhle a tam bydlí asi nějaký bezdomovec, tam vzadu. To nevím, jestli tam někdo bydlí, že to může být jaký baráček. To se podíváme. Ale když tak vyle, vezmeme tyč a dostaneme po úbě, že? Jdem? Martin. Takže lidi museli jsme to obejít, protože tam byla nějaká bažina a to je matrace nějaká stará, kámo, matrace je stará. Jsme tady, jo, lidi, takže takhle. Fuuu. No tak běž to pro mě. Ty krávo. Já bych nešel do toho. Všechno možná ještě pak zasížu, jak to vidíte. Fuj, kámo, pičo. Dejte si za hubu, až tím dejte. Jsou tady teda boty. Jsou taky vanské, ne? Nějaký vybavený, jo. Tam bych ty vole, mám bílý boty, vidí, vole. Fíla? Jaký fíla boty, kámo? Hej, tady je rád někdo žil, kámo. Tam nechoďte, vole, nahoru. My se uvidíme, až budeme v dalších barákách. Yes. Takže tady je nějaký rybník, vole. A tam máme jako... Jak je to hluboký? Jo, je tam voda, takže vůbec na to nestoupej, vůbec neskoušení. Protože tam byl ten bazén a bylo možná o toho bazénu, že? To byl nějaký ventilátor bazénu nebo něco prostě, vole. No to ne, vůbec. Když to je ten barák do fíku. Lidi, takže našli jsme bezdomáče. Takže jo, a tak nic neudělají, ne, vole. Nevím. Jdeme tam přímo za náma. Jdem tam? Já bych to chtěl trošku... Hej, ty tam byli nějaký malý dítě. Jak tam prošlo? Nebylo malý dítě, to byl nějaký skvater. To byla nějaká bezdomovkyně, ty vole, jsem to viděl. Hej, to čím nás kam půjde? Celou dobu jsme měli pocit, že nás někdo sleduje, ale po krátkém vyhledání na netu jsem na to přišel. Byla to duše Antonína Belady, která zde nenašla svůj klid. Tak pojď, jdeme tě. Tamhle, Tamhle běžel a jsou tam. ono to na tom videu možná... Ale nevím, kam šel vědět. Nevím, kam šel. Takže lidi, Martin nás opouští zase. Martin jde hlídat, Martin zde hlídat a jsme dva, ne? Martin má... Tam je zála opuštěná. No, jde patra, no, to má tři, vole. Já bych tam nešel, kámo. Hej, Marta, jsme museli nějak tady, vole, na co venku to bude hlídat? Tady chodí, protože tady jsou jako nějaký zastarčky. Tady jste jenom chodil, ty vole. Co to bylo? To je pán kámo. Tady byla nějaká rodina určitě. Já to nevidím, že když natočím. Co bylo? Počkej, kam jsou vůbec nějak praskali? Kam? Já se bojím, kam? Kam? Tam praskali schody nebo něco takového. Čo, vylez ven, nebo tě zabiju? Tak já ale neoxidní slova. Ale řekl bych, že to je něčí sváčové ze školy, ty vole. Hm? Hej, máme... Jo, tý vyle a tak dolů. Hej. Fuj. Jo, tak mi když ty zavolej, no, zavolej. Tak. Hej, má je dobrá, tak nám to stop.
Je to kuchyně, kámo. Úplně. Jo. To bude dětský pokoj, kámo. Dětský pokoj. Ty krávo. Tady no někdo má bydl. To se to popadne. To někdo? To je dole. A byl jsme tamhle? Nebyli, vole. Tak ho teda lidi stopneme a uvidíme se s Martinsem. Takže říkám, momentálně přijelo auto. Jo, vystupuje. Nahoru. Takže momentálně teďka lidi jsme se vrátili, protože jsme viděli, že to auto odjíždí, takže jsme to obešli a vrátili se a šli jsme do těch zbývajících baráků. Užívejte video. To je bezdůvodně nějaký. Ale tady se buď. Vykopneme dveře, vole, nebo? Proč se Marťas nejde? Ty vole. No to je jako zase na letě. Zkus to. Máme to sklo, vole, se Píčo, hej, tam další řadík, more. Kam? Ne. Že to jenom je jako povolený přístup? Takže lidi, tak jsme zjistili další věc, že tady jenom má jako cesta, jako obyčejná, která se jako auto jezdí, takže ten týpek, co tady byl, se tady nejspíš otočil jenom. Nějaké sklo je tohle. No nějaká gara. Píčo, co to je? Já to chodí návodu. Jsme v nějakém sklepě, nebo co to je? Elektrika. Máme něco, to nevím. Máme první? Ty vole. Tak to přímo vede do baráku, kámo. Jo, sorry. Nějaký okno? Co? Kdy jdeme? Hej, tak jsme tady, co tady zůstaneme? Tady je pak ještě jedno patro nahoru. Tady už je vzduch v pohodě. Koupelna? Ty vole, úplně splesnila jak prase. Počkej, to ještě točím pořádně. Koupelna, kámo. Ale teďka nefunguje, zkusil jsem to. Když se volá Martin, vole. Já mu to nebudu brát. Jo, sorry, už to počím. A jdu sem. Co to je, kámo? Ale i tamhle, jak to auto přijelo tamhle na tom tuď, tak tam je jako volná cesta a na mé sem jako lidi můžou chodit, takže proto jsme zbytečně jsme zdráli. Což nechápu proč, tak to prostě bezplesný. Celý stroj bezplesnlavý, ty vole. Střechy. Kuchyně. Další splesnila to. To ano. To je fakt jako vidět ven. Tam jsou nějaký opuštěný garáže.
To třeba jít do opuštěný garáže. Co je tady? To jsme nebyli. Pak ještě nahoře můžeme... další. Kámo, to kvěle stříbrný to. Prej, je tam i cesta pod tím areálem. Co tam, Martin? Jo. Kámo, nebylo, že bys natočil video. Hele, dveře, kámo. To právě, vole. Co to je za halus, vole? Tak to vede do backrooms, nebo co? Čumíme. Dveře, kámo. Počkej, sorry. To půjde? To je nahoru teda. To je prostě taky sklep, tady je nahoru, ale... Ale ta Marta si bude čekat zbytečně na to, takže jako... Ne, ale aspoň nás zajistil autobus. Takže jdeme nahoru po schodech nějakých. Ale vlastně mi to jako, že je ospal, no, nevím moc. Fuj, co to nějaká půjde. Koupelna. Fuj, tam ani nechci jít, kámo. Tak to nedovedu. Co je? To je nejnižší stříkač. Budou to píčovina. Jo, už si tady nedával. Kámo, tady nebydlí, ne? To je pro hlouběku. Počkej. Chcem tam jít, ne? To nejdeme. No to je nějaká místo pro hobby, tak tam asi nejdeme. Cesta ven? Jo, asi jo. Pičo, se ale koko, vole. No to jsem točil, Ale všimni si, že tady jsou jako ty dva hájezdy, běžně pro ženský a druhý pro chlapy. To něco bylo, nějaká hospoda. Ty vole, je to Co to je to? To nedělej, kámo. Fakt vůbec nevadí to dělat. Teď my s tím střineme, až budeme u dalšího baraku, já tím čuji. Takže lidi, tady mám nějaký dělý zvuky, kdyby nějakýho auta, vole. Čeho nic tady není, vole. Co? Ty jsem přibral zbraně, vydáme, ten jsem celou to v nějaký straně, nebo. Tam jsou taky určitě voda. Či ne. Jo, to je tohle, já vím, co to je. To jsem viděl u těch určitě video. Co to je? To jsou nějaký ty karburátory, máš taky nad pohon té vody a takhle. Aha. Zřejmě. Tam je čem, tam je prostě byli tam, víš? Aha, tak nic. Tak to je toho teda moc není, no. To je jako určitě nějaký traktor, tady to byla nějaká... Říkám, nějaká stodola nebo něco prostě. Tady dřív prostě, tady se dřív bydleli určitě, kámo. Nějaký tady bydl určitě. Co tady, vole? Do druhého baráku? A pak už to asi všechno, ne? Jo. Tak můžeme ukončit, jak se říká, klidu ukončit kapitolu Prvního dílu. Vila Antonína Baladeš. Jo. Já vlastně ani nevím, z jakého roku tady ta vila je, já vám to teďka střihnu, pokud to najdu. A Já jsem byl, v tom baráku jsem byl, jo, jo. přesně, tam jsme byli. A teď jdeme do druhého baráku, tady. A pak ještě tu vilu musíme proběhnout. Jestli se na něco nešlápnout. Já musím svítit, jak byl. Tu znak v prdeli?
Nějaký co? Pojď sem. Co? Počkej, bacha. Čím ne? Máš blesk? Jo, máš. Nemáš. Tady tma, ale to je právě, že to bylo trošku vedle, jo? Tam nějaká peněženka, jo? Ne, tam není nic, tam se nestojí, že to je. Aha, tady to takový. Ale jsou tady šly ty pavučiny, že jo? To je... A hlavně řeglíky, vole. Tak jdeme do dalšího patra? A tady máme vidinka moje, máme odlutlet, jo. Tam máme takový toto, jak se tomu říká, nevím, jak mají vždycky v tom kaluci takový ty, proti tomu světlu, že jako tu UV nebo něco lampu prostě. Jo, UV, ne, to. Dřevo. Takže, co to tady je, už se to rok nebojím. Tady je ještě Víc klav. To je ještě původní tapeta, že jo? Tady jak vidíte, jak ty lidi to dělali v té době jakoby poctivě, víš? Tady bych něco možná To by- mohl víc. To by se nevím, jestli by přišel dělník, dělal by. Naplácal by to tam takhle, bylo takhle, že jo? A šel by dál, že jo? Tak trošku teď to... Lidi momentálně teď budu zase natáčet na svoji bramborovou kvalitu, protože někým se právě vybil telefon. Jdeme dál. Tady je taky půda. To je nějaká sečka. Píšeš na noty? Ne. Jdeme dál, když tak tam přes držku, víš co? Já vím, ale... Já chodíme tady se vyhodit, kámo. Mám to jít. Mám to jít? Tady to spadil. Mám to jít z okna? To nerozbilo. Co? Jakou? Počkej, mám dalšího. Ježiši Maria, vole. Taky něco vyhodím, ne, vole. Mrde! Tak ty dveře teď. Co? Dveře teď. Dej mi to. To já, na to já. Na to já? Jo. Toč to. To vyhodíme. Ne. Tak jdem? Tak jdem do prdele už odsaď. OK lidi, že teďka momentálně se jdem zkusit dostat do té vily, protože to když tak jenom rychle proběhnem. Podívám se, jak to tam vypadá, mám tohle, takže aby mě když tak nějaká kamera neviděla. Můžem? Tak. To je píčový. Ty mě nevidíme tady, vole. Co? Co je? Dej mi to, dělej rychle. Jak to tady vypadá lidi? Jak slyšíte, to je alarm. Hele, jako je tady hustý. To je ten alarm. OK lidi, takže tohle to bude konec videa. Pokud se vám druhý díl tady z této videa byli líbil, nezapomeňte dát like, odběr. Yes. A like? Ty jsi tam nebyl, takže nemá to. Byl Dejte jsem tam, jako. přesně, dejte odběr, like. A hlídal jsem. Vidíme se. Zdar. Čus. Mrdat auta.